první ligový gól zrovna takém těžkém zápase, tak ten pocit si asi ponesete dlouho a budete na to vzpomínat. Já už jsem si to dlouho představoval, jako vlastně už jsem si dlouho představoval, co budu dělat, když ten gól dám a poběžím za divákama. Když se mi to podařilo, jako ještě teď jako parádní atmosféra byla, diváci nás znali dopředu. Škoda, že to nedělali jako, když to vezmu zpátky, tak vždycky se nám vzdali, odešli ze stadionu, tak mě jako trošku mrzelo. Ale jako budu na to určitě vzpomínat dobrým na tento gól, no. Nicméně trošku vám to asi kalí ten fakt, že Bohemka vyhrála, takže to třeba nebude muset stačit. Nebude to muset stačit, ale my jsme teď rádi, že jsme udělali ten první krok a ještě není konec vůbec ligy a může se stát cokoliv a my budeme hrát do posledního dechu, že samozřejmě. Co ten Holoček, to bylo těžký trefit při hrátku? No tak já když jsem tam šel, tak jsem prostě naučený, že prostě musím jít na přední tyč a když jsem viděl, že ten balon prostě, že to má těžký, že to posunul jako do lajně, tak jsem si říkal, že půjdu na tu přední tyč a jsem tam šel bez kusu jenom prostě za tím cílem, že prostě dám gol. Pozor ještě jeden gol do tyčky. Mohl jsem dát ještě jeden, no a jsem rád za ten jeden, že jo, samozřejmě. Když jste dali ten druhý gól, měli jste tam spoustu šancí, které jste neproměnili. Nebáli jste se zase, že z něj moc vás prohrali a přijdete těsně o dva body? Tak určitě nějaký strach tam byl, ale furt jsme šli za tím, že prostě vyhrajem a že ty tři body uděláme, takže asi tak bych trénal. Povím pravdu, už jsem nemal moc sílu, on už trošku, mal trošku i kerči, ale mal by som to premenil, no, samozřejmě. Jak moc vám kalí radost ten výsledek z Jablonce, že Bohemka vyhrála? No, pre nás bohužel není dobrý výsledok. Som počul, že polčas bylo 1-0, tak asi že chlapci pridali trošku druhý polčas. A nič, tak my musíme vyhrať a nemáme to vo vlastných rukách. Na druhou stranu Liberci, vám nic jiného nezbyde, nemůžete nějak spekulovat, tak prostě to vás bude poštět. No. Nemáme už čo spekulovat, musíme ten zápas zvládnout, vyhrát a čekat, aby Bohemians nevyhrál. Pořád střídal jste dneska, tak pořád je tam ještě velký mango trénink se zimy. No, to cítím, to samozřejmě si myslím, že stále to je a tak jsou možná i některé okolnosti, tiež som bol horý a veľa týždní som mal menší problémy, nemohol som trénovať stále naplno, ale to samozrejme, že je z toho, že nerobil som prípravu, pak som prišiel, som tvrdo trénoval, telo bol trošku v šoku a bohužiaľ je to tak, ako to bolo a už teraz s tým nič nespravím.